Microsoft pro uživatele, kteří mají nainstalovanou preview verzi Windows 10, vypustil také preview a první pohled na nové touchové Office aplikace, tedy Word, Excel a PowerPoint, které jsou v jednodušší formě a optimalizované právě pro dotyková zařízení a mají tak adresovat největší problém Office 2013, a to je jejich uživatelská nepřívětivost právě v případě používání dotykového ovládání. Na toto se Microsoft zaměřil a vypustil právě takovéto základní aplikace, které nemají tolik funkcí, ale jsou velmi jednoduše použitelné v jakémkoliv módu. A to v tomto módu jakožto počítače, tak i v případě touchového prostředí, pokud si z počítače nebo konvertiblu uděláte takto tablet. Tak se pojďme podívat, co nového touchové Office umí. Hned na úvod musím zmínit, že nové dotykové Office nemají nahradit plnohodnotné Office, které mají dorazit ve své nové verzi na podzim tohoto roku pod názvem Office 2016 a přinesou veškeré funkce, na které jsme zvyklí i ze současného balíku Office 2013 a samozřejmě dostanou zdarma všichni předplatitelé Office 365. Naproti tomu současná preview verze těchto dotykových Officeů má opravdu adresovat velmi základní problém, a to je snadné ovládání pomocí dotykového ovládání, a zároveň budou předinstalované zdarma v každém Windows Phone telefonu a v malých tabletech s Windows 10. A také na větší tablety, počítače si budete moci stáhnout pravděpodobně zdarma z nového storu, který máme nyní v beta verzi právě i ve Windows 10, a odkud právě můžete stahovat současnou Office preview verzi těchto dotykových aplikací. My se podíváme tedy nejdříve na Office touchové, v touchové verzi a právě Word. Pokud si Word spustíme, tak vidíte, že se opravdu hodně podobá té verzi, kterou známe z verze Office 2013. Máme tady vlevo poslední dokumenty, které se synchronizují z OneDrive napříč zařízeními, to znamená ne pouze dokumenty, které jsme otevřeli pouze na tomto počítači, ale také na všech ostatních zařízeních, což je jednoznačně praktické. A pokud si ten jeden dokument otevřeme, tak vidíme, že tady máme opravdu velice jednoduché prostředí se záložkami, které jsou veliké, stejně jako ovládací prvky, které lze takto snadno ovládat pomocí dotyku a nemusíte se trefovat do malinkých titěrných tlačítek, což byl někdy problém právě v předchozí verzi Office 2013, která samozřejmě pořád je ještě aktuální. Potěší, že tady máme i základní revizní funkce, můžete přidávat komentáře, sledovat změny, to znamená, že pokud si tady například otevřu nějakou recenzi, kterou jsme v poslední době vydávali, tak se tady můžete podívat na to, že tady opravdu máme vidět revize, veškeré další textové editace jsou také možné, takže v tomto směru si myslím, že je to poměrně dobrý release. Vidíte, že tady máme také nový režim pro čtení, který je snadnější, podobá se trochu tomu v režimu Office 2013, ale je svižnější samozřejmě, a tady potom nahoře si můžete všechny ovládací prvky, včetně revizí, ještě zobrazit, takže se nemusíte přepínat zpátky do toho klasického zobrazení, pokud je vám to pro čtení pohodlnější. Microsoft velice zapracoval také na snadném sdílení, nemusíte denně chodit do souboru a tady volit sdílet. Ta ikonka na sdílení je rovnou tady na hlavním panelu, to znamená, vy tady můžete rovnou vyťukat e-mailovou adresu nebo vybrat například z lidí ve vašem seznamu přímo v adresáři ve Windows 10, komu chcete ten soubor poslat. Novinkou také je velice snadné sdílení, to znamená, pokud já chci ten soubor například poslat e-mailem, tak už nemusím dělat to, a pokud tedy používáte tu moderní mailovou aplikaci Windows 10 nebo Windows 8, to znamená takovou tu v tomto prostředí, tak předtím jste nemohli z klasického Wordu přidávat přílohu přímo právě do této aplikace. Nyní už to možné je, dáte tady poslat jako přílohu a zobrazí se vám aplikace, které toto podporují. Vidíte, že zde už máme integrovaný také Wunderlist, ale pokud chcete poštou, tak se vám rovnou z Wordu přenese do toho e-mailového klienta a vy můžete rovnou tu přílohu odeslat, což je rozhodně užitečné a nemusíte opravdu se překlikávat. Takže takovéto věci,
věci, které trápily uživatele s Windows 8.1 a takové ty schizofrenické věci, které právě stěžovaly používání, přepínání se neustále mezi klasickou plochou, dotykovým prostředím, tak tady jsou odstraněny a nové touchové Office všechny tyto věci přináší a poměrně výrazně zjednodušují. To byl tedy Word, pojďme se ještě podívat na ostatní aplikace. Tak to vypadá Excel, který je rovněž velice dobře přizpůsobený pro touchové ovládání. Například můžete jednoduše takto přesouvat i buňky, takže nemusíte už nic sahat po klávesnici, stačí vybrat buňku, přesunout ji, kam potřebujete a už je to výrazně jednodušší. Vidíte, že tady máte také základní vzorce, opět tady máme revize, možnost si například zvolit nějaké odlišné zobrazení a opět samozřejmě jednoduché sdílení, které je společné všem aplikacím pod novými dotykovými Office. Samozřejmostí je možno přidávání nových listů, takže v tomto směru opět veškeré základní funkce, které většina z nás a většina uživatelů používá, tak tady jsou a nemají příliš důvod investovat do velkých Officeů 2013 nebo 2016. Tyto velice dobře postačí. Ještě se pojďme podívat na PowerPoint, jak vypadá preview verze nového programu pro spouštění prezentací. Vy vidíte, že opět velice kopíruje to předchozí zobrazení z Officeu 2013, to znamená, že tady máme nahoře záložky se základními možnostmi úprav, máme tady i základní přechody, které si tady můžete volit a samozřejmě vložit obrázky, nějaké textové pole, takže v tomto směru myslím, že v tomto není problém. Můžete tady velice jednoduše ty ikonky a různé textová pole a různé prvky přesunovat poklepáním a potom přesunutím, takže opět je to velice dobře přizpůsobené pro dotyk, takže v tomto směru se to opět výrazně zlepšilo. Máme tady i přímo v těchto Officech možnost poznámek a komentářů, které se vám zobrazují vedle právě prezentovaného slajdu, takže v tomto případě je to opět velice snadné. Opět, stejně jako všechny nové Windows 10 aplikace, je i možnost těchto nových Officeů, že můžou běžet takto v okně, takže i když je to jakoby modern UI aplikace, tak ji můžeme takto jednoduše dát do malého okna, vpravo, vlevo, vlevo, vpravo si můžeme dát Excel, PowerPoint vedle sebe, případně křížkem zavřít, ale samozřejmě funguje i takto zavření gestem. Pokud se podíváme na tabletový mód, tak vidíte, že se mi automaticky Word maximalizuje na celou obrazovku a nemám potom tady žádná ovládací tlačítka nahoře, ale samozřejmě, když chci, tak si je můžu takto táhnutím zobrazit a potom opět takto dolů aplikaci zavřít a už tady mám pouze plochu a velký režim start, to ostatně už jste si asi vyzkoušeli, pokud používáte Windows Preview verzi, anebo z našich článků, kde jsme vám ukazovali, jak nové Windows 10 v té preview aktuální verzi vypadají. To jsou tedy Word, Excel a PowerPoint v dotykové preview verzi, která bude nainstalovaná v telefonech a malých tabletech do 8 až 9 palců. Na větší zařízení si budete muset tato zařízení stáhnout z nového storu a vypadá to, že budou zdarma. Pokud budete chtít pokročilejší editační nástroje v jednotlivých těchto aplikacích, tak budete muset stáhnout po plnohodnotném balíčku Office 2016, který bude samozřejmě placený nebo případně přístupný uživatelům. Office 365 jako upgrade zdarma, pokud používáte už nyní Office 365. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů na mobile.cz.